Takže proč se mi tam pořád otevírá tohle? Takže ahoj lidi, já vás vítám u další části Shotsplay na hru Sims 2. Jednička s tečkou. To jsem dneska dostala. No co? A my pojedeme na dovču. Normálně utečem. Ne. Haló? Je to slyšet? Dobře, jsme slyšet. Pojedeme na dovču. Teď. Stavej. Je ty? Máš hezký obličej? Počkej. Žádná slova. Nechci se zvonek. Blázen. Hele! Náš bratříček. Najdlo tam budem, budeme tam na nejdýl a pojedeme tam teď. A vezmeme na peč... Hele, my tam můžeme vzít svou sestru, která se ztratila. Ale my tam chceme jenom dva, my tam nechceme celou rodinu. My tam nechceme celou... Dobrý, 300 čej. 400 čej. Tak, letíme. Ostrov Twikkio. Masáž, no jasně. Kdy budeme bydlet? Bungalovy. Hotel Liana. Plážový hotel Twikkio. Rekreační středisko. Tady to je zase jakože pláž a tady to. Dobře, tak dáme ten na pláži. Asi mu... Hele! Tady máme celou naši zavražděnou rodinu. Dokonce i ty pěti umřeli, ty. Ježiš, my tu máme nějakou novou kočku. No co si čte? Jak přiletěla Bleška. Tak pojď, vstáváme. Ulejím se ze školy. Ere. Tak jsme dojeli, ale nemůžeme tady ty dva ovládat. Tak co, co si pamatuješ? Jo, žena umřela rodina. Mám na celý život, no doufám, že zdržneš aspoň domů. Odstěhování. Nové zvířátko. Zemřela. To si pamatuješ dobrý věci. A do té doby se stalo už taky hodně nového. Dívat se na vlny. Hele, my jsme... A kde se tady dá jakože bydlet? Jo, tady. Můj postel. Si zarezervuje tohle. Ještě tohle. Ty varo, to bude darda. Jste hezkej? Přibyslav levý. Jste levej? Dobrý den. Hmm.
už se ujíždí. U klona. Prosím vás, prostě nám tady nehrajte. Alebo nám tady něco hrajte. To je vrátně, to je darda, tohle hrozná. Hele, a teď bychom mohli někam jet. Pojď. Ty nemáš mobila? Čekej, ne to bylo, zavolat. Taktika. Jo, už se tady na naše objednává jídlo. To je? Martin Čvihavka. Vykažete se na tu hudbu, prohlížím se tady nějakýho chlapka. A žádná sláva. Hezký soko. Jako. Jo, on to tady vypnul, nevím to. Tady s touhle. Co to bylo? Jít na výlet. A pojedeme, ne, tady ne. Zlatá pláž. Jo. Hele, už vyrážíme, tak pojď. A jedem. Tak, jsme tu. Dobrý den. Chci konečně trochu odpočinout. Hele. Půjdeme tady na loď. Budeme šermovat. Už se na to klepu. Tak pojď. Nastupuji. Hele. Koukejte na ní, ty holce šiblo. Jojo. Wow. Šavličkou ti to jde. Ne kormidlovat, styčíme vlajku, ty budeš kormidlovat. Ty jsou doma. Teda doma v hotelu, ty to nebaví. Hele, co to je? Vraždícího? To je lama? To není králík. Co je? Co, tohle? Naučí. Ty budeš, jo. Ty budeš taková explorerka. Hele, už tady jde nějaký místní obyvatel. Cyril Konihel mlátit šaplí. Hele, už nám vylezla. A teď skoč dolů jako v Roudžovi. Teď nevím, jestli se nerozpláceš o ten čutr. Co je? Tohle. Počkej, nikam nejdeš. Pojď. Prozkoumáme. Tak jak to tam vypadá? Co? Jo, jakož je nazdar. Hmm.
Přece něco bylo, něco má v báglu. Zlatý dublon. Ježišmarja, to se bude prodávat. Jdi dál. Co si tak stojí? Prozkoumává loď. Ne, to jsem nechtěla. Ježišmarja! Máš mě upsnout. Jak v Roučovi, on si to fakt vzal, tyjo. K srdci. Ne, nevzal. Se skutečně vyplatila. Jde skočit? Skočí? Ne? Podívat se znovu a lépe. Ne, loď. Jo, pozdravím. Dobrý den. Tak pojď znova. Tak, a? Asistent chce, aby Yeti zbalil tuto ženu. Ahoj. Tak hele, budete, co je zač? Nevíme, ještě se snažíme. Ocenit, obdivovat. Jasně. Co ty? Tak. Ty si zaplaveš. Možná v noci tady bude nějaký mrtvý pirát. Že sem zajdem v noci. Hele. Jde se topit. Ježišmarja, ženská, ty potřebuješ domů, kam jde? Aha, jo, tak ona si jde dát jídlo za třicu. Tak to teda ne. Tak. Ahoj. Ještě jsme se vůbec neviděli. Kebaba Nika? Bazinga? Stramba. Co? Miluješ ho? Asi ne? Asi to tě lekla, to já bych vlastně taky lekla. Tak, třeba o čem? Tam jde? Jsi domů? Aha, on ještě nikdo není. Tak půjdeme asi domů. Průvodce, dobrý den. Co je tady zajímavého, se ještě zeptáme. Co? Mrtvej pirát, proč se ptáš? Super, nespívat, děkuju. Domů. Co to bylo? On je blázen. On se jde opalovat, aha. Je noc. Para, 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 jasně, jasně.
Tak prý máme zase počkat. A nebo nepočkáme. Počkáme si do příštího dne. Tak, jsme tu. Hele, potřeba se si rukou sytím. Myslím, že to ti bude 5 hodin jako čistit. Přesně pro vás. Hele, ten stařík není zamilovaný do týdle. Je ty, nandej mu to. Pobej mi ho tak, až to z něj poleze ušima. Kouká se na ní za... No jasně, ty seš mi jasný, staříku. Že vás vzmíte to. My neradi uřvaný písničky. Jak se bude koukat na tuhle? No, dokonalé pro vás. Takže zamilovaný. Seš mi úplně klapečku. No a posadí líp takovým hudle. Staříku, jestli tě zabije. Tak. Dobrý den. Objednám si... Co si objednám? Nechám to na vaši šéfovi. To je hrozný, mlčte trochu. Martin Křivka, co jste vy? Co si tam čte? A hrozně u toho přemýšlí. A potom, víte co, potom tady, kde je ta holka? Kde je ta holka? Hezká. Tady. Stop se potom budeš povídat. Ale až potom. Jo, Dorta. Dobrý den. Je mi to jedno, hlavně ať se to dá jíst, děkuji. A blify nejím. Fluffy, já vím. Fluffy nejím. Děkuji, nazdár. Tak co? Ty jo, dortíček, mlíčko, no, viď, tam. Takže, proč se mi tam pořád otevírá tohle? Takže ahoj lidi, já vás vítám u další části Shotsplay na hru Sims 2. Jednička s tečkou. To jsem dneska dostala. No co? A my pojedeme na dovču. Takže, proč se mi tam pořád otevírá tohle? Takže ahoj lidi, já vás vítám u další části Shotsplay na hru Sims 2. Jednička s tečkou. To jsem dneska dostala. No co? A my pojedeme na dovču. Normálně utečem. Ne. Haló? Je to slyšet? Dobře, jsme slyšet. Pojedeme na dovču. Teď. Stavej. Je ty? Máš hezký obličej? Počkej. Žádná slova. Nechci se zvonek. Blázen. Hele! Náš bratříček. Najdlo tam budeme tam na nejdýl a pojedeme tam teď. A vezmeme na peč... Hele! My tam můžeme vzít svou sestru, která se ztratila. Ale my tam chceme jenom dva, my tam nechceme celou rodinu.
My tam nechceme celou. Dobře, 300 čej. 400 čej. Tak, letíme. Ostrov jo. Masáž, no jasně. Kde budeme bydlet? Bungalovy. Hotel Liana. Plážový hotel Twiky. Rekreační středisko. Tady to je zase jakože pláž a tady to. Dobře, tak dáme ten na pláži. Asi mu... Hele! Tady máme celou naši zavražděnou rodinu. Dokonce i ty pěti umřeli, ty. Ježiš, my tu máme nějakou novou kočku. No co si čte? Jak přiletěla Bleška. Tak pojď, vstáváme. Ulejím se ze školy. Ere.